Jako rozumíš, to už je takový, to je moje dítě. Thank you.
No tak jako... No určitě! Vyhodí. Jak za kolik se to pustí? No teď je to všechno zraví. No ale dobře, to je to jen pěti. Normálně, no. Já jsem ten vypovář, ten starý čumář. Ten jsem tenkrát, to bylo přes 10, přes 10. Taky to je vypovář. A já jsem ho měl za to vypovář. Normálně, když jsou to vždy dvou věci, za vypovář. Jo, tenkrát, ale to určitě diskontu nebude pravda. Okay.